S úspěšnými aukcemi energií, které lidem výrazně ušetří peníze za elektřinu a plyn, už má zkušenost mnoho východočeských měst. Pozadu proto nechtějí zůstat ani Pardubice. Až do 11. prosince přijímají od spotřebitelů pracovníci v novém centru přihlášky. Kontaktní místo, kam lze přihlášky podávat a kde vám i poradí, je tady, na pardubické třídě míru číslo 450, v prvním patře. Do elektronické aukce se mohou přihlásit jak soukromé osoby, tak společenství vlastníků či malé firmy. Registrovat lze kromě domácností třeba i chaty, chalupy anebo garáže. Registrace odběrných míst i samotná aukce jsou zdarma. Zájemce musí přinést pouze potřebné doklady. Potřebujeme, aby si donesl kompletní roční vyúčtování, donesl si smlouvu včetně všech dodatků a občanský průkaz. Je to značná, si myslím, úspora energií a každá rodina počítá každou korunu a chceme ušetřit. Podstatou aukce energií je to, že dodavatelé nabízejí cenu dle toho, kolik je přihlášeno zájemců, respektive kolik nových odběrných míst díky tomu získají. Zjednodušeně řečeno, čím více je přihlášených, tím větší sleva na ně pak čeká. Pokud účastník nedosáhne námi garantovaných 22%, může se rozmyslet, zda chce být zařazen k novému dodavateli anebo zůstane u stávajícího. Pro ty, kteří se o dražbě a jejich nesporných výhodách chtějí dozvědět víc, jsou informace jak na webu města Pardubic, tak v radničním zpravodaji. Připravená je i beseda. 28. listopadu od 17 hodin bude ve společenském sále radnice veřejná beseda, kde se občané budou moci ptát a organizátoři i naši představitelé jim budou odpovídat. Elektronická aukce cen energií se pak uskuteční 18. prosince a lidé ji budou moci takzvaně živě sledovat také ve společenském sále Pardubické radnice.